Pokládejte dotazy pro složení, který tady vidíte, ale vlastně všechny přednášky nebo přednášky vás všech se nějakým způsobem točily o brandu. Hodněkrát padlo slovo love brand, myslím si, že až na Tomáše bude všech, nevím, jestli u Anny to tam padlo, asi ne, dobře, ale minimálně 3 z 5. Jenom love. Jenom love, OK. A je to u té Lanovské? Taky love. OK, super. Existuje teda podle vás love brand? Martine, máš mikrofon, klidně začni. A já bych vás ještě minimálně jedinkrát pozdravit. Existovat může, sice je to takové označení, já jsem ho tam sám v té prezentaci zmínil. Nemyslím si, že by to měl být cíl vytvořit love brand, ale měl by být cíl vlastně vytvořit skvělou firmu nebo zdravou firmu s dobrýma hodnotama a s dobrým cílem vlastně, kam by ta společnost měla asi cílit. OK, tak Karla? Tak já už jsem odpovídal, love brand určitě existuje a pokud je položený tak, že lidi v té značce mají rádi svoje klienty a klienti mají rádi lidi v té značce, tak je to za mě úplně top. OK, super. Anna říkala, že love dělá, takže v pohodě. My máme stránky don't love, takže, ale já jsem poprvé ten výraz slyšela, že mi to někdo řekl, že mám love brand. Já jsem vůbec nevěděla nejdřív, jako o co jde, že jsem myslela, že souvisí jako s tím zaměřením a vlastně mi přijde dobrý, když to člověk vytvoří ne s tím záměrem dělat love brand, ale vlastně s tím záměrem, jakože to dělá pro ty lidi a to si myslím, že pak jako funguje. Takže myslím, že to je vlastně jednodušší a pak, když se to začne popisovat, tak ty lidi se pak do toho chtějí pasovat a je spoustu různých termínů a přesně jak tady zaznělo, že někdo dá nějaký zadání a někdy to prostě nejde napasovat. No, tak myslím, že love brandy jsou ty, co jsou asi upřímný a fakt to dělají s srdcem. No. OK. Vašku, vy love brand vlastně máte, nebo hodně se to o vás píše jako Amazing Places. Bylo tím cílem budovat love brand? Vůbec ne, tak my jsme šli takovou jako takým tunelem, nekoukali jsme se vlevo vpravo a prostě najednou jako vypluli ven a bylo to tam. Jsme prostě taky, jak už tady zaznělo, chtěli mít zdravou firmu bez nějakých jako vnějších vlivů. Když je to o financích, tak do toho začnou ty fondy kecat a to jsme vůbec nechtěli, my jsme prostě chtěli dělat po naše. Jsme do dneška pankáči, jako my to prostě děláme proto, aby to bavilo lidi, aby to bavilo nás, a to je ten motor, takže to je za nás. Ještě bych chtěl říct jednu věc, ten love brand prostě už je tak strašně zprofanovaný slovo, že my ho sice taky někdy použijeme, ale to spíš takový setrvačnosti, ale už to tak jako necítíme. Už je to takový, jako že je to za náma, koukáme, hledáme nový výzvy. OK. Co nám k tomu poví Tomáš jako zástupce agentury vlastně? Já navážu, bude to bylo strašně hezké řečení. Strašně záleží na té definici toho slova love brand. A my si každý pod tím představíme něco úplně jinačí. A jestli si dobře vzpomínám, tak je to strašně starý koncept, jako vůbec jako love marks, a to je fakt strašný let, kdy to poprvé bylo řečeno. A bylo to potom výzkumama vlastně jako vyvrácený, že jako vlastně love brandy pro lidi reálně neexistují. Ale stejně sám se podepíšu za tady ty názory, že love brandy každý nějakým způsobem máme. Jenom prostě oni najednou zmizejí, si zvykneme na jiný a začneme mít rádi něco jiného. Takže myslím, že fakt záleží na tom, jestli se bavíme o tom úplně původním konceptu love brand, love marks jako takovým, anebo o tom, jestli prostě máme nějaké značky rádi. Já mám rád Ovečkárnu. Je to můj love brand? Asi ne, ale mám je fakt rád. Mám od nich teď dárky k Vánocům. Děkuju za to. OK. Nasledují nám padají nějaké dotazy. Znovu připomínám, klidně se ptejte, ať se neptám já. Já bych jenom ještě řekl k tomu označení love brand. Ono to vlastně je vizitka toho, jak děláte svoji práci. Jo, tím bych, nebo ne, jak jsme se bavili, nemusíme to označovat přímo takto, ale firmy, které se snaží udělat co nejlepší tu zákaznickou cestu a fakt to myslí vážně a dělají to od srdce, tak většinou dostávají tohle označení bez toho, aby si o něho museli říkat. OK. To vlastně ale trošku naráží k tomu, že vlastně love brand je teda nějaká jako dočasná věc vlastně těch lidí a je už úplně jedno, jestli tu toho zákazníka přejde, že začne mít rád jinou značku, anebo že se změní něco v té značce. Veme třeba příklad Ovečkárnu, jo, u spousty lidí se... Tak jako vlastně pokud to máš, jak když vlastně budeš nějakou důvěru a potom tenkrát pokazíš, tak vlastně už nikdy znovu nemáš. Brašnáctý, tlustý třeba. Třeba.
Jo. Například. OK, hele, pojďme od Love Brandu dál. Přiznám se, mám tady jeden dotaz, který má 2 lajky. Co říkáte na prezentaci firmy OFF, veletrhy, festivaly, co je trend? Vnímám, že dost firm hlavně chce, aby to vydělalo, jinak v tom nevidí smysl. Já se přiznám, já nevím, co je firma OFF. Chce se nám anonym přihlásit, aby nám doplnil otázku? Tam, Off-white? Dobře, co říká? offline. Offline. Co říkáte na prezentaci firmy Offline? Veletrhy, festivaly, co je trend? Jo, takhle, už to chápu, tu otázku. OK. Dobře, přiznám se, nevím, jestli je to úplně pro vás, teda, jestli si to chcete někdo vzít, možná Amazing Places, vy eventy děláte. Úplně nejsem v obraze, tak já bych to předal teda. OK. Nebo to necháme a budeme o otázku dál. Já bych možná přece jenom zareagoval, ale to skvělý. Já myslím, že je to strašně důležitý, protože dneska máme dobu digitální a všechno máme v digitálním prostoru. A i mladí lidi dneska z toho digitálního prostoru utíkají zpátky do offline. A když je ta značka silná v offline, což je náš reálný svět, to je třeba, máme tady furt boj mezi digitálem a telkou nebo digitálem a nějakýma billboardama. Když máte billboard, tak všichni vědí, že tam ten billboard je, nebo aspoň ty, co o něm vědějí. Ale když máte něco v tom svém telefonu, tak to víte jenom vy, jste zase v té svý jako bublině a nevím, jestli vlastně jako někdo to téma řeší a nedostanu se k nějaký té diskuzi. Takže ta prezentace je třeba to, že prostě Advisio najednou je tady dneska jako organizátor, tak je najednou jako fyzicky přítomná, není to zase jako nějaký digitální konstrukt, který existuje v reálu. Takže ta vlastně přístupnost toho offline a to, že jsme vlastně jako fakt přítomní, je skvělá, je důležitá, takže rozhodně nezapomínejte na to, že existuje reálný svět a nejenom jako digitální. Já jenom potvrdím a doplním, že to bylo v úterý, kdy jsem na schůzku přijel o půl hodiny později, protože byl strojiracký veletrh. No? Takže tam jako ty lidi ještě furt jako jezdí. No? To jako není, že to je mrtvý, protože vy to neznáte, že ty věci neexistují. Ne, to fakt funguje, je to plný, je to narvaný a kvůli tomu je ucpaný Brno. Asi to ještě úplně over není. Já jsem tu otázku potom pochopil trošku později, mi to trvalo. Mně taky, to je v pohodě. Ne, ty jsi mě to říct máte. Svádíš na mě. Myslím si, že to potkávání jako fyzicky je strašně důležité a je úplně jedno, jestli jdete na firemní akci, nebo networking, nebo cokoliv. Myslím si, že v mém podnikání to hrálo velkou roli v tom, že třeba jezdil jsem prostě po akcích a navnímával jsem vlastně ty lidi, co samozřejmě říkají a ty témata a byl jsem v tom centru dění a vlastně získával jsem díky tomu mnoho známých, takže za mě ten trend, pokud se bude vracet a myslím si, že se vrací, tak je to jenom dobře. Okay. Já jsem určitě tady souhlasím a ještě k tomu mám jednu věc. Že čas máte? To taky, s tím Ale taky mě budeš souhlasím grilovat. dvakrát. Taky jsem to pochopila později, ale už jsem to taky pochopila, že ještě mám ještě jednu novinu, která je jako zajímavá tím, že já dělám fyzické produkty. A mě hodně lidí říká, že mají vždycky radost, že si na to můžou jako sáhnout. Že třeba i hodně lidí, co třeba u mě pracuje nebo pracovalo, tak přišli třeba z nějakého digitálu a byli hrozně nadšený, že to je jako reálný. A mě vlastně, jak já jsem takový realizátor, tak mě to vlastně jako baví ty věci opravdu fyzicky vidět, protože já miluji jezdit třeba do těch továren a opravdu, že si na to ty lidi můžou sáhnout. A pak je vlastně ještě další věc, což třeba v té naší propagaci, já to vždycky jako s kým spolupracuji, jak to jako říkám, že může být třeba nějaká značka, která třeba má nějaký doplňk k stravě, něco, má krásný Instagram, nebo má nějaký produkty, které ale nejsou zase tak fyzicky pěkný, ale vypadá ta prezentace super. A mně se často stává s těma našima produktama, že lidi jsou překvapení, že to vypadá ještě líp než na těch fotkách. Jo? A to mi vždycky udělá jako radost. A říkám si, jo, my máme propagovat jakoby tu realitu. Takže vlastně to propojení určitě pro lidi je jako fajn vidět, že to není jenom jako digitál, ale že to opravdu funguje. Myslím si, že to je i na té rovině toho fyzického setkávání. Myslím si, že
teď já mám pocit, že spoustu akcí, že ty lidi úplně jsou jako nadšený do toho, že se setkávají, že já mám pocit, že já si to nepamatuju, já nevím, jestli si to pamatujete vy, jak to bylo před covidem, ale mám pocit, že těch akcí je nějak víc, nebo se mi to zdá? I před covidem bylo hodně akcí, ale roste to a to číslo je čím dál větší, a tak jako jsme Češi e-shopová velmoc, tak jsme i jako eventová velmoc, minimálně co se e-commerce týče. OK, shodli jsme se na tom, že otázku jsme pochopili všichni. Trošku nám to trvalo, v pohodě, možná za to můžu já, možná taky ne. Pojďme se posunout každopádně dál. Máme tady otázku, kdy je dobrý čas udělat rebrand. Pojďme to zkusit vzít tak krapet jako jednoduše, jakože OK, víme, že musíme udělat rebrand, a teď máme na výběr vlastně z jednoho roka, z nějakých 365 dnů, který se nám nabízejí. Předpokládám, že odpověď každého z vás se bude trošku lišit podle nějaké sezónnosti a nějakých aspektů. Kdo chce začít? Tak já možná to zkusím. My třeba po 10 letech máme pocit, že jako ten vůbec jako logo, font, vizuál funguje. Lidi ho vnímají, stotožní se s ním, pamatují si ho, vracejí se k tomu. A díky dalším nějakým projektům, který teď máme, si myslím, že to bude čím dál tím lepší. Ale co teda teď jako poslední rok, 2 šlapeme vodu, tak jsou sociální sítě sami o sobě, protože kromě toho důrazu na dynamický obsah, nám prostě přijde, že ten algoritmus se extrémně změnil. A jak to před těmi pár lety jako fakt jako raketově letělo nahoru, tak teď se to nějak sploštilo. Z Facebooku je nějaký jako takový divný biznisový prostě formát, něco mezi, nevím, LinkedInem a prostě nějakou seznamkou. A přijde mi, že v tomhletom ohledu třeba u nás ten rebranding jako teď zvažujeme, jak se postavit dál k tomu, jak komunikovat to, co děláme na sociálních sítích. A to není jako po značce jako celku, ale je to spíš o tom záběru jedné noze, která nás živí a propaguje, tak tam jako teď zvažujeme, že nějaký rebranding, dejme tomu, je nutný. Ale já třeba věřím na tradiční firmy, tradiční produkty, konzervativní přístup a udržet tu linku a neplašit, když přijdou nějaký krize nebo nějaký low a jet prostě dál. A tohle třeba je výhoda dnešní doby, že člověk si může dovolit si jako po částech to nějak jako srovnávat tam, kam chce. Možností je strašně moc. Bavili se tady předtím na panelovce o AI, ohromný téma i u nás. Takže si myslím, že díky tady těm nástrojům se dá ten rebranding dávkovat. Okay. Já vím z osobní zkušenosti, nebo ne z osobní zkušenosti, ale právě z networkingu a sociální setkávání ShopTet dělá rebranding podle mě 3 nebo 4 roky. Na 3-4 roky ho má naplánovaný, kdy v uvozovkách teda bude CMO moc říct, hele, mám hotovo, ale samozřejmě během té doby určitě všichni potvrdíte, se nazbírá tolik nových věcí, které je potřeba dodělat, že to bude pokračovat dál. Tomáši nebo Martin se hlásí o slovo? Klidně. A třeba rebranding samozřejmě, nebo jakékoliv práce, které vlastně pracuje, nebo jak jsme to dělali my, jakékoliv práce, které souvisely s tím, jak ty věci budou vypadat, nebo se úplně diametrálně něco bude měnit, tak samozřejmě vždycky byly před sezónou, ještě s takovým přestěhem, aby to popřípadně stihli upravit. Pak vlastně, když dokončíme ten web, nebo vlastně ten design a aplikujeme ho, tak i v tu chvíli, kdy si myslíme, že je hotový, tak vlastně hotový není a za další půl rok vlastně po té sezóně ho znovu předěláváme, ale po malých krůčcích s tím, že jsou to tak malé změny, které se dělají kontinuálně, že si vlastně člověk nevšimne žádné změny, že se to vlastně ladí a když se na to podíváte třeba zpětně 3 roky na startu a za 3 roky, tak ten web je úplně jiný, ale vám přijde úplně stejný. Takže je tam vlastně strašně důležitá ta kontinuální práce, že jakákoliv vlastně práce na rebrandingu webu, nebo designu, nebo produktu, nebo detailu produktu nikdy vlastně není hotová a musí se vlastně neustále furt vyvíjet. OK, Karla, dodáš nám něco k rebrandu? 2 věci. Jednak, než se do něho pustíte, tak doporučuji si vydefinovat, co to ten rebrand vlastně jako je. Rebrand je buzzword.
Je to redesign, repositioning, nebo jako WTF, co to teda jako je. Pro někoho je to nový logo, pro někoho je to jiný obchodní model, pro někoho je to přeměnování samozřejmě a tak dále. Takže to je jako velice důležité jako se domluvit, co to je vlastně rebranding pro vás, za prvé. A za druhé jsem si připravil malé filozofické okénko. Vzpomněl jsem si na Nietzscheho, tuším, že to byl Zarathustra, nebudu citovat, ale myšlenka je ta, že lidi většinou od něčeho utíkají. Málo kdo k něčemu utíká. A jestliže máme říct, jako, kdy je ta správná doba, tak moje odpověď je, až v týmu budete vědět, co tím získáte, že rebrandujete, k čemu vlastně chcete utéct. Drtivé většině mě poptávají lidi, protože od něčeho chtějí utéct. Něco jim nefunguje. Ušetřil jsem miliony peněz firmám, kterým jsem rozmluvil rebranding, protože nebyl vůbec jako potřeba. Ale oni si mysleli, že tou zbavilou nějakou přemalovávací akcí vyřeším nějaký problém, který byl ale úplně jinde v té firmě. Takže až budete vědět, k čemu utíkáte, spuste rebranding. Tady ještě názorná ukázka jedné věci. A to je, co jsem tady zmiňoval a furt Karel vlastně zmiňuje, to je nastavení očekávání toho, co vlastně budu dělat. Většinou to dopadne tak, že někdo s něčím přijde, něco nějak nazve, někdo to chápe úplně jinak a pojme to úplně jinak, než jak to vlastně vy vlastně vnitřně chcete. Takže to očekávání je strašně důležité. Okay, Tome? Jo, přesně je to zase o té definici. Když vezmu jako rebranding, jako velký rebranding, tak ten dělejte jenom v případě, že máte nějaký strašně velký průser a nezbavíte se ho a v tu chvíli potřebujete prostě začít budovat novou historii té firmy. To dává smysl. Nebo když přestáváte být prostě relevantní, tak musíte trochu nějakým způsobem, a teď zase ne úplně jako rebrandovat, ale spíš třeba nějak jako ohnout koncept té značky, aby začal být relevantní, protože třeba už jste na trhu 20 let a to, co prostě fungovalo tehdy, to se stalo Airbank. Na začátku byly extrémně relevantní a nový, super jedinečný úvěrníkosti, ale po 15 letech ten koncept absolutně vyčpěl a už prostě nefunguje. A on bude furt zelený, to je zase ten redesign. Ale už musí najít vlastně nějakou zase jinou duši toho brandu jako takového a musí najít novou cestu, aby se stala relevantní. Nebo když chcete rebrandovat, tak to děláte, protože chcete prostě expandovat, potřebujete být velký, nebo vás někdo koupí, s někým se sfúzujete a tak dále. Tak v tu chvíli asi jako má smysl, nebo je dokonce nevyhnutelný ten velký rebranding jako takovej dělat. Ale přesně jak bylo řečeno, rebranding není jako jedna změna loga, není to prostě, že z Facebooku a Instagramu uděláte netu. To přesně, tam byl tehdy průser, ale on akorát odvedl nějakou pozornost někam jinam a bylo to geniální a skvělý. Ale de facto to nebyl rebranding jako takovej. OK, Aničko, chceš k tomu něco dodat? No tak já jsem rebranding, respektive úpravu loga, co jsem to udělala hned na začátku, protože to moje logo mi navrhl spolužák Jirka Tomán pro tu moji diplomku a já jsem pak šla do té výroby a vlastně jsme se domluvali, nebo jsem mu zavolala, říkám Jirko, já to fakt jako budu vyrábět a teď vlastně to logo musí být na všech těch věcech, ve formách a tak a on se úplně zděsil a říkal, prosím tě, ale to není hotový a udělal to, předělal vlastně to logo, který máme doteďka a já jsem z začátku z toho byla špatná, ale vlastně jsem postupně zjistila, že to předtím bylo takový víc mídlový, víc to byla taková kosmetika, on z toho fakt udělal hrozně pěkný logo. Ale vlastně hodně let jsem fungovala s tím, že jsem měla nějak jako definované barvy někde ve vodu a k tomu tohle logo. A pak se vlastně ukázalo časem, že jsem musela všechno odsouhlasovávat, nebo jsem ty banery dělala já. A bylo to vlastně šílený, že to viselo na mý osobě. Tak moje kolegyně, potom Eva Zubec, tenkrát mi říká, hele, my máme nějaký logo manuál nebo něco. Já říkám, no tak Kovářovic kobila chodí bosa. A poprosila jsem zase Jirku, jestli udělá jakoby logo manuál. On říkal, hele, já už jsem v tom tak dlouho, že už to nejsem schopen ti jako udělat. A tak jsem oslovila tenkrát Marka Nedělku s Filipem Dědičem, oni vybrali pěkný jakoby písmo a ještě jsme to jakoby tak dolaďovali. Tenkrát jsme přišli s tím, že budeme mít, že máme 2 domény, což je takový zajímavý, tady když jsme na té marketingové konferenci, že my nemůžeme propagovat jakoby PPCčkovi ani jinak vibrátor a Venušiny kuličky, tak máme 2 stránky. Jedny jsou Hubdidu Care, tam najdete kalíšek, jedny jsou Hubdidu Love a tam už je celý e-shop. A vlastně se to celé takhle hezky sedalo a ty kluci potom odevzdali jako po strašně, jakoby, nevím, 3 měsících, teda jako nějaký PDF-ko, který někde prostě leželo, prostě někde uložený, jo. A já jsem říkala, to není možné, jako, že když je ten brand manuál, tak ten je k tomu, aby se používal, jo. Že vlastně jenom chci říct, že když už děláte nějakou takovouhle věc, tak ji dělejte fakt proto, aby se používala.
A byl to velký, jako řešila jsem, co s tím a nakonec jsem se dostala, jestli znáte Visual Book, což dělá Jirka Chlebus a to je geniální věc. A on je ještě takový, že vám s tím pomůže a vlastně teď máme fakt ten brand manuál online a všechno tam je jako o to, že si tam můžete kopírovat ty barvy, kopírovat logo, my tam máme i to, jak se to vyslovuje, ten náš brand, úplně vlastně všechno úplně perfektní a já musím říct, že se s tím skvěle pracuje, takže já jsem k tomu došla úplně jako od spodu a z té nutnosti a z té potřeby a jenom jsem chtěla říct, že prostě opravdu, když to děláte, takovouhle věc, tak ji dělejte proto, aby se dala používat, aby někde neležela a prostě nebylo to takové, že se vytiskne 200 stránek něčeho, kam se nikdo nekoukne a další věci, že to je furt živý organismus, který se přesně, který zaznělo, mění a měl by se jednou třeba za 2 roky prostě obměnit a ono se to fakt tak jako postupně mění, ale když máte takovouhle kuchařku, tak je to snazší, protože si tam držíte nějaký mantinely, takže já myslím, že to je skvělý to mít, ale je skvělý ještě lepší to používat. Je to tak, je to tak. Já si dovolím doplním marketingové okénko reklamní, podpořím Jirku Chlebuse, visualbook.pro, tuším. Určitě zkuste, kdo váháte, jak manažovat značku pro klienty, tam vlastně mám speciální modul udělaný jenom pro ty soft věci brandu. Je to super, klienti to milujou, je to skvělý kluk a zaslouží si vaši pozornost. Okay. Ještě k Jirkovi, jo, protože já jsem zvyklá, jsem strašně systémový člověk a on byl první, který honil mě, takže fakt je to skvělý a úplně doporučuju. Super. Pojďme ještě zůstat u brandu. Máme tady dotaz, kam všude lze promítnout slogan. Jak říká Karel, nejen na vizitky, ale i do barvy, vůně. Lze uvést si další příklad konkrétní značky? Může se prosím přihlásit a za to, jo? Výborně, děkuji. Nebo zkusíme se všema, no? To je cvičení, které hraju na svém workshopu, když děláme brand building. Prosím vás, zvedněte ruku, až si vybavíte 5 sloganů. 1 ruka, 2 ruka, 4 ruce, wow. 10? A jste v pytli. 10 už nedáte, garantuju. A proč to říkám? Vykašlete se na to. Vykašlete se na ten slogan. Je velmi nepravděpodobný, že váš brand symbol bude slogan. A pokud by to měl být slogan, tak na to přijdete sami. Slogan je z 90. let, 80. konstrukt, kdy bylo to just do it a tak dále, a tak dále. To mimochodem nastudujte ve Wikipedii, jak to vzniklo ten slogan, to je zábavná historka. To byla doba epických sloganů, velkých koncertů, velkých značek. Dneska v tom mikrosvětě roztříštěným slogany jsou mrtví. Nejde to. Máte 1 milion věmů za den. Nedokážete do té palice slogan dostat. Sorry, a to nebudu odpovídat. OK, ještě někdo si chce vyjádřit ke sloganu. Teď se by ulevilo. Ale dá se dát všude i na vibrátor. Máme vibrátor s osobním vzkazem, takže ale... Ta otázka mě napadla samozřejmě, jestli dáváš na vibrátory slogan, ale osobní tam vzkaz. se dávají osobní vzkazy, takže cokoliv, i slogan se tam dá dát. Samozřejmě mnohem lepší. Pojďme zůstat samozřejmě furt u brandu ještě chvíli. Pokud byste měli poradit těm lidem, co chtějí začít dělat branding, nebo vlastně se do toho fakt jako pustit, do toho brandingu jako takového, doporučujete přečíst žlutou knihu, nechat si poradit s freelancerem, agenturou, máte nějaké jako tipy, čím byste začali, nebo kam byste toho člověka poslali, kdyby chtěl s tím brandem pořádně začít? Já bych ho třeba tady poslal za Karlem. OK. Karla určitě vidíte ještě popel. Jako, já jsem to tady zmiňoval. A musíte vědět, proč tady jste. Jo? To je stavební kámen a z toho vlastně jde vycházet dál. Nemusíte třeba úplně poprvé chodit za Karlem, ale existuje, když si zadáte na Google Brand Sprint. Pan Gajdoš si myslím, že to udělal na tom blog, kde si to cvičení udělat doma, kdy si vlastně vydefinujete ten smysl celé té značky a tu linii toho sloganu a dalších věcí a těch hodnot, kde si vlastně ujasníte, jak chcete komunikovat a myslím si, že také první cvičení uvnitř ve firmě může být úplně skvělé. Zabere vám to maximálně 1 dopoledne, to zpracování další dopoledne, za 2 dny máte hotové, zvalidujete s tím, kde aktuálně jste a potom můžete jít znovu za tím Karlem třeba. Okay, někdo něco doplní, nebo padlo všechno?
Jako padlo to hodně, ale to vlastně pořád dokola, jako vzdělávat se. Prostě my sledujeme masterclasses a snažíme se chodit na eventy, nejenom v roli nějakého přednášejícího v panelové diskuzi, člověk to má takhle z první a krásně to zůstane v hlavě, ale poslouchat mladší, poslouchat ty žraloky, který to jednou celý převezmou, je hrozně důležitý pro nás starší. Nám se vyplácí se obklopovat lidma, kterým třeba tolik nerozumíme, ať už to jsou prostě lidi o 20 let mladší, mají úplně jiný návyky, jiný takový vrtochy, ale prostě ve finále hrozně elasticky dokážou ten brand nejenom vymyslet, mluvit o něm, posouvat ho dál a virálně prostě ho jako dostat mezi lidi. A teď mě hrozně pobavilo, jak jsme se bavili o těch sloganech. Jo. My máme už 10 let stejný slogan. Sbírejte zážitky, jiné věci. Jsme na něj strašně pyšní. A teď jsem úplně down. Jako, jo. Když přijdu do Prahy, tak Petrovi řeknu, ale musíme to zrušit. Kluci říkali v Ostravě, že to je úplně náhodno. Ale minimálně si pamatuju jeden slogan, já jsem se schválil nad tímto, a to je zboží je boží. To si myslím, že je fakt dobrý. Dobře, děkujeme za vsuvku. Dostáváme se trošku, Vašek určitě trošku se vrátil k eventům. Tady je jedna taková otázka, kde rádi čerpáte inspiraci vlastně. Ty jsi říkal na eventech, co třeba Anna nebo Tomáš. My, jak jsem říkal, my prostě ty věci děláme tak pocitově, občas vymyslíme ráno nápad na event a za týden ho děláme. Buď sami, nebo se s někým spojíme. Z leknutí vzniklo to, že jsme šli na Rock for People, jako pro nás úplná novinka, kde jsme prostě šli mezi lidi, postavili jsme tam mobile hub, automaty a dělali jsme tam hrozný bordel a zjistili jsme zpětnou vazbu, kterou jsme vůbec netušili, že jako dostaneme. Jo? Vlastně od lidí, který jsme mysleli, že máme jasně přečtený a tam jsme zjistili, že jsme třeba úplně vedle. Jo, takže od té doby chodíme mezi lidi, zveme na naše akce naše sledující a chceme znát názor někoho, kdo nás třeba vůbec nezná. Pozná nás, objektivně nás vnímá, vidí socky, vidí web, vidí magazín a pak my koukáme, ty vole, my jsme v brutální bublině, vůbec tomu vlastně rozumíme, proč je to takhle jiný. Jo. Takže občas je důležitý si zaplatit Behavio nebo prostě někdo podobného, který vám tomu brandu řekne, na základě toho vzorku něco, co třeba nechcete slyšet, anebo jste tomu nevěřili, ale je to opravdu tak. OK. Aničko? Tak pro mě asi je dobrý poslouchat i ty své zákazníky, no, že jakoby někdy je strašně těžké třeba něco slyšet, i když je to třeba kritika, jak tady padlo, ale já myslím, že to je dobrý, no. A mě to vlastně pak baví, že těm lidem, že to jako, když je ten záměr to dělat pro ně, tak je důležité je poslouchat, takže inspirace na nějaké vylepšení a nebo co bychom měli dělat dál, tak je dobrý poslouchat toho zákazníka a jinak inspiraci nějak designovou, já spíš jako se koukám do nějaké historie, nebo mě obecně baví věci, nebo koukat se, co už tady bylo, ale teď jsme se o tom bavili vlastně tady v šatně, že když má člověk svoji firmu, tak na tu kreativní činnost má strašně málo jako času. A já se vždycky jako divím, že ty věci vymýšlím ještě v průběhu a pak si vždycky říkám, já se tak těším, až budu mít čas jenom na tohle a pak si říkám, a budu mít taky ty nápady, když budu jako v klidu, jakože si pak i říkám, jestli možná to, že člověk je v nějakém presu a pak má ten malinkatý čas, že to vlastně v tu dobu prostě musí vymyslet, tak to vymyslí. Jestli bych pak potom jako jen tak prostě neležela na gauči a nic nedělala. si říkám, takže nevím, jak to je, ale často se mi stalo, že nějaký ty věci, když ještě nebyl třeba v metru signál a nikdo mi nevolal, tak já jsem si tam třeba něco nakreslila, vymyslela jsem spoustu věcí, jako díky tomu, že jsem byla mimo síť, jako mimo dosah, tak vlastně nevím, jak to funguje, když má člověk na jako čas na to, jako nejsem takový ten člověk, že bych chodila jako do lesa a tam jakoby hodiny čerpala inspiraci, asi to je super, ale nemám na to úplně prostor, no. Rozumím, mně se podařilo nejlepší věci vymyslet ve sprše, takže Jo, to je taky dobrý, no. Není to na záchodě. Co to máš? Pro mě super inspirace je dívat se na věci z třetí osoby, která je nezávislá. Že si prostě řeknu, co se vlastně teď zrovna jako děje. A podívám se na tu moji myšlenku a na ten druhý svět, podívám se na to tam třetí osobou ze zhora. A nebo si uvědomím, že jsem být úplný idiot, to si uvědomuji často samozřejmě. A nebo že vlastně tam jsou věci, které absolutně jako přehlížím. A většinou je to věci, které
já nejvíc se učím jako z té mezilidské komunikace, kdy jsme jako všichni úplně nejvíc jako nahý a říkáme ty věci nějak, i když jsou jako úplně, ale úplně jinak. To si uvědomuji takový to jako jednotlivý různý jako malý nuance nás lidí, abych nás nějakým způsobem zkusil vlastně pochopit. A jakmile tohle zvládnu, tak pak už se to vlastně jako prolíná dál. A myslím si, že nejlepší inspirace je mimo marketing. Tady už je všechno nějakým způsobem řečený, furt se to nějakým způsobem omílá a pak si přečtete prostě úplně jako beletrii, která je vymyšlená, smyšlená a řeknete si, ježiš, to je skvělý, to by mě vlastně vůbec nenapadlo. Takže ne všechny super informace si získáte jako dneska tady, ale jsou prostě tady jako za dveřma té dnešní budovy. Karel tedy přikyvoval, předpokládám, že ty dost inspirace hledáš ve starých komediích, filmech. Můj terapeut mi kdysi říkal, že jako neumím mluvit, aniž bych mluvil v příbězích. Že on se mě snažil jako donutit, abych autenticky jako mluvil normálně a já jsem každou odpověď jako vytočil jako do příběhu. Nevím, jsem jako závislý na příbězích, do značné míry ta moje práce je, já vyprávím značkový příběh a ta inspirace přesně teďka, jak padlo, já jsem jako dinosaurus, já čtu knihy, beletrii, v určitých kruzích se to dneska moc nenosí už. Tam se čtou rozvojové knihy, těm se moc jako se k nim nechyt. Takže knihy, v každé jedné knize najdete chytristiku, která je zajímavější než jako nějaká odborná kniha, filmy a tak dál. Když se mě zeptáte na odbornou knihu na branding, tak já vlastně nevím, nečtu žádný blogy, mě to nezajímá. Já kdybych svým klientům nosil to, co nějaký chytrák sepsal v Americe, aby jsem mu zvedl někde rating nebo něco, ne, já mám svoje příběhy a každý večer čtu příběhy, které jsou desítky let napsané a je to mnohem větší zábava než ta současná příběhová. OK. Martine, chceš něco dodat? Inspiraci. Kde hledáš inspiraci ty? Inspiraci? Teďka jsem to říkal jednou, jsme natáčeli pro podnikavé, vlastně taková platforma a já jsem jako byl v tom upřímný, že každý většinou dobré, já teda všem teda věřím, že úplně jako, že čtete. Já bohužel nečtu, že na to nemám čas, ale beru inspiraci z Reelse třeba. Tam jsem se vlastně, to jedu furt a tam je tolik informací a tolik rychlých informací, že se z toho musíte určitě něco naučit. Takže takto. Branding bych se z toho teda asi neučil, ale nejsem brandák. Shodili jsme tady slogany, tak tady máme dotaz, jak proniknout se značkou do povědomí jinak než se sloganem. Jak nejlépe strhnout pozornost. Martine, když máš mikrofon, je to tvý? Pozornost. To je vlastně nejdražší komodita v dnešní době. Nic vlastně dražšího není. Tudíž také to, že jste dřív měli banér třeba s ženskou s plavkama, už prostě si myslím, že neplatí a myslím si, že platí to, že probudíte emoce. Ty emoce jsou vlastně nejdůležitější. Takže vlastně, když chápete, komu to prodáváte, tak víte, co vlastně toho člověka v něm probouzí to, po čem vlastně touží. A to najít, to není jen tak jednoduché a k tomu vždycky je. Většinou to bývá ne náhoda, ale potřebuješ tomu kvalifikovaného člověka, nebo toho zakladatele, anebo prostě někoho, kdo to dobře pochopí. Takže bych si odnesl z toho jednu věc a to je emoce. OK. Vašku? No, mně přijde, že já jsem vždycky miloval film, takže mě vždycky jako bavil ten vizuální stimul, ale mně přijde, že dneska je to i víc vlastně ty rozpohybované obrázky už kolem nás a ty emoce zbuzujou. Že já si myslím, že když je dobře něco vyfocený, natočený, tak to copy k tomu je už jenom jako ten prostředek, jak to lidem, kteří třeba nejsou tak atentivní na ten vizuál, to zprostředkovat, ale to je taková jako levá pravá ruka, no. Dobrý copy, dobrý vizuál, tak si myslím, že to dobře funguje. Já jsem jenom, jak jsem říkal, k těm emocím. A teďka jsem viděl, včera jsem to přesně viděl, bylo to na Rohlíku, si myslím, úplně první video. Teďka jejich na Instagramu. Podívejte se na tu reklamu a to je přímo reklama, která vzbuzuje emoce. Je to o matkách, které mají hodně práce s těma dětma, chodí ještě do práce, musí do školky a vlastně oni tam ukazují to, jak ona vlastně musí nakoupit, obstarat,
bavit se s ním večer s manželem a zajistit ty děti. A to je ukázka těch emocí, to je to, jak se to má prostě v podstatě vlastně dělat. OK. Tome, máš, nebo ani ano, promiň. Mě k tomu ještě napadlo, že já teda mám hrozně ráda humor, takže já vždycky ty věci taky ráda stavím do nějaký jakoby polohy, kdy to je jakoby vtipný, protože to je moje nějaká jako... Polohy jsou asi tvoje, no. Prosím? Polohy jsou asi tvoje. Jo. A pak mě baví kontrasty, že když se spojí nějaké netypické věci k sobě, tak ono to funguje. A vlastně je to i v architektuře, to vypadá skvěle, mám hrozně ráda, když jsou rozbouraný nebo starý dům, do kterého se vestaví velmi citlivě nějaké prvky, tak si myslím, že to jsou takové principy, které můžou fungovat v tom marketingu. A teď se tady pochlubím, která se nám povedla spolupráce s Daniel Lindou, jestli znáte influencerku, a vlastně fakt natočila strašně vtipný video pro nás, který takový jsem si přála mít jako třeba před 10 lety a teď ho jako máme. Jo. A vlastně jako ještě to tam zbořilo, jako, že to bylo její nejvíc jakoby navštěvovaný video. Teda pro nás to spíš bylo jako brandová věc a já jsem do toho šla s tímhle záměrem, protože jsem si strašně přála mít takovýhle jako vtipný a zároveň vizuálně hrozně pěkný video. Takže si myslím, že ten humor a kontrasty jsou, jako podle mě fungují, protože jsou takový, když se to dobře pojatý, tak si myslím, že to je dost jako příjemná záležitost potom. Rozumím. Tomáši. Já jsem o pozornosti mluvil půl hodinu, takže pro ty, kteří to neslyšeli, tak to řeknu asi jako jednou větou. Zajímejte se o toho druhýho, protože tuhle tu pozornost on vám vlastně jako vrátí. Já když budu chtít, nebo když jsem chtěl zbalit holku na Tinderu, tak jsem nemohl mluvit o sobě, protože jí to vůbec nezajímalo. Já jsem se musel zajímat prostě přímo o ní. A najednou jsem měl její pozornost, protože my jsme všichni strašně sobecký lidi. Všichni do jednoho. A chceme, aby se zajímali jako primárně o nás, ty lidi. A ono často takhle prostě funguje nakonec i s těma značkama, pokud já se budu zajímat o toho svého zákazníka, půjdu za ním na ten workshop, půjdu ho poslechnout a budu se vás ptát, pane, co vás trápí vlastně, tak získám vaši pozornost. Ale když budu říkat, já jsem Tomáš, Cibor, jsem XY, tak vás hnedka ztratím. A to je jedno. Prostě takhle to funguje. A pak samozřejmě ta otázka té formy jako takový, a tam je spousta technik, přesně od toho šokovat, pobavit a tak dále. A to už je samozřejmě ten jako krok číslo 2, nejdřív potřebuji prostě mít nějakou hodnotu pro toho člověka a on je potom věnuje tu pozornost. Funguje to na nás úplně stejně jako na naše zákazníky. Super. Karla, chceš k tomu doplnit? Podtrhuji 1:1 a posunu to ještě o kousíček dál. Velmi často se snažíme jako něco dělat, ale zároveň vůbec nerozumíme sami sobě v té situaci. Představte si jednoduché cvičení, ať už v týmu nebo individuálně. Každý pátek odpoledne si sepište, co za brand nebo firmu ten týden na vás zapůsobil. Víte to? Zkoumejte vlastně to, co chcete vidět, tak zkoumejte na sobě. Co vás vytrhlo z nějakého smogu, co na vás zapůsobilo, co vás rozesmálo. A pátrejte, co vás tam rozesmálo. Čím to bylo? Bylo to, že to bylo nahlas nebo na divném místě? Nehledejte ty odpovědi nutně tam venku, ale hledejte je ve své hlavě. Čím oni vás koupili, je velmi pravděpodobně algoritmus, který můžete potom použít i někde jinde. To znamená, když nebudete rozumět sami sobě, přeskočíte tu evoluční fázi a budete chtít rozumět jim, nebo nedej Bůh světu, tak to možná fungovat bude, ale někdy ta odpověď je tady v té hlavě. Naučte se chápat, co na vás působí a je to velký klíč k tomu, jak pochopit ten biznis. Okay, super. Vrátíme se trošku do offlineu. Máme tady dotaz. Vnímáte a zapojujete do své strategie offline kontaktní kampaně? A případně máte recept, jak je vyhodnocovat? Koho začneme? Kdo si chce vzít slovo? I ty, Martine, jsi sticha najednou, jo? No to jsem nečekal, ale dobře, začni. Offline kampaně jsme de facto nedělali. My jsme digitální společnost, jo? Ale krom teda, udělali jsme televizi. Dělal jsi televizi, prodejnu, ne, nemáte prodejnu. A rádio jsme taky dělali, jestli je to pravda jako offline, de facto by mohlo být, i když se to vysílá na internetu. Tak třeba televize byla pro mě zlomová. To byla věc, kterou jsem prostě jenom chtěl, protože je dobrá, nebo je taková jako egoistická na jednu stranu pro toho majitele té firmy. Že na ní má peníze.
to jako tak, možná jo, ale mě šlo o to reklamu. Okay. Ta reklama byla zlomová v tom, že ten brand awareness, nebo vlastně to, jak to lidi vnímají tu značku, se mnohonásobně rychle zrychlila v krátkém čase, než bychom vlastně budovali běžnou cestou, třeba tím, že bychom byli skvělý tou zákaznickou službou, což člověk musí být, ale tohle to vlastně celé jenom zrychlovalo. Myslím si, že jsme minimálně byli jedna z mála e-shopů vlastně z těch menších, který to vlastně udělali a de facto se nám to celé vrátilo mnohonásobně, což si myslím, že byl výsledek. Ukazoval jsem tady vlastně ten koncept vizuální, jak to vypadalo, kde jsme vlastně se snažili pracovat s tou emocí, kdy vlastně celá rodina je spolu a jsou vlastně spokojení. Tehdy si řešila, si myslím, energetická krize nebo něco. Bylo to o tom, že ta rodina sedí v tom gauči, že si pustí spolu televizi, je jim teplo, je tam ta manželka, ten manžel, ty děti, ta babička. Jo, vlastně ta tradice, ta rodina. Takže to vyzdvihnutí té emoce tam bylo strašně důležité pro to, aby se to ty lidi vlastně zapamatovali. Takže asi tak jako... Okay. Nechme takhle, dostaneme se hned k Vaškovi. Každopádně diváky poprosím, máme tam 2 otázky s 3 lajkama, jedna z nich bude poslední, tak si vyberte, která z nich to bude. Vašku, stejná otázka, offline kontaktní kampaně, zmiňoval si, že děláte eventy, začali jste tam nejen zvát influencery, ale pouštět tam i širokou veřejnost. Máš nějaký recept, jak to vyhodnocovat? Jde to vůbec? No, takhle, jako první věc, která mě napadá, je, že my to neradě rozdělujeme. Jako já si prostě myslím, že konkrétně pro nás skvěle funguje, když děláme offlineovou kampaň, kterou pak prostě roztáhneme dál v tom onlineu, jo? Že to hezky navazuje. Musí to být promyšlený, jedno bez druhého, nám se jako neosvědčilo. Co je super, jsou ty eventy, dneska už kolikrát řečeno, my vydáváme časáky, máme čtvrtletník lifestyleový, máme oborový magazín teďko, vydali jsme nějakou knihu, vydáváme ročenku, to do té offline kampaně počítám taky. A když se to hezky zabalí a správný čas se to pošle ven, tak si myslím, že je to lepší, než když to člověk kategoricky utne, teď dělám tohle, tak v těch 3 veteránech, jak tam dělali písmenka a pak dělali kule, tak prostě si myslím, že tohle už jako nejde. Měl by člověk dneska k tomu být víc přístupný a kritický myšlení v tomhle určitě pomůže, než prostě říct, tak teď to děláme takhle a za rok to budeme dělat obráceně. OK. Zmínil jsi časopis, dostaňme se k Tomášovi. Ty jsi byl u Chili, zmiňoval jsi tady Chili. Jak vy jste vlastně pro tyhle velký vlastně korporátní klienty jako doručovali ty výsledky? Kde jste jim říkali, že ty výsledky jsou a co byla teda ta metrika, kterou ty klienti sledovali a chtěli sledovat? Jo, tak časáky jsou jedno velký téma, zejména právě jako na měření, ale zase důležitý je neměřit to jedno konkrétní médium. Jo, typicky dělat něco na sociálních sítích, neměřte sociální sítě. Děláte časopis, děláte kontaktní akci, děláte tady ten event, děláte dneska v trafice se mě paní ptala, jestli kouřím, protože mě chtěla dát nějakou nabídku na kolo. Ne, nekouřím, bylo to asi možná dobře, bylo to špatně, já nevím. Ale já vždycky musím jako měřit ten cíl, který jako tím chci dokázat. A pokud třeba u toho Chili byl cíl dostat lidi do prodejny, protože tam jakoby jinak člověk jako šel jenom se podívat na tu 33 desítku starou nějakou tu maketu, tak to není úplně ideální model. Já chci, aby tam chodili dobrovolně a furt. A to byl ten jako cíl. Jasně říká se, že u magazínu člověk stráví 20 minut. Jo, je to studie stará 15 let někde z Anglie, já nevím, jak to je dneska. Tak, ale vždycky jde o to, jako co tím konkrétním médiem, ať už jako v offlineu nebo v onlineu chci vlastně jako dosáhnout. Chci dosáhnout lepší reputace firmy, menší fluktuaci, no tak mě k tomu třeba ten časák jako dopomáhá, neřeším, jestli ten člověk s ním stráví jako 2 minuty nebo 20, protože každý to taky čte nějak jinak. OK. Pokud Anička, chceš něco? Klidně si to vem, dostaneme se. Offline, tak pro mě třeba je fajn, že protože to není prodejna, ale máme vlastně prodejní prostor vlastně na Letný, kam se lidi můžou, je to studio i zároveň můžou přijít pro objednávky, můžou i nakoupit. A postupem času jsem zjistila, že to je
velmi důležitý moment, protože ty lidi často jakoby jsou z toho nákupu nervózní, jo? A když pak odcházejí a teď ten nákup je úplně jako normální, vždycky říkají, že tady to vypadá v galerii a mají z toho jako dobrý pocit, tak jsem dospěla k tomu, že příští rok už snad se mi to podaří, tam chci otevřít Hoopdidu store, protože vzhledem k tomu, že, jak jsem tady říkala, trošku bojím s marketingem, tak samozřejmě to je trošku těžký i s tou distribucí, protože my nemáme úplně ten, jako toho typického distributora, jo? Protože buď jsou to teda ty levné produkty, co jdou do sex shopu, nebo to jsou sice se tam nějakých níšových značek kosmetiky jako shromažďují ty naši asi potenciální zákazníci, ale zase třeba tyhle ty obchody nechtějí mít tenhle typ zboží. A já jsem si říkala, že prostě to, co potřebuji nabídnout tomu zákazníkovi, je ten zážitek z toho nákupu, že jako jít a koupit si takovýhle produkt s nějakým prožitkem. Mi přijde, že je jakoby ještě něco navíc, co je velmi důležitý, takže se na to chystám, protože se na to těším a říkám si, že je jedno, jestli ty lidi tam přijdou se jenom podívat nebo nakoupit, ale že si tam přijdou prostě pro příjemno a to si myslím, že je jako důležitý a v tom digitálu tohle to se často ztrácí, no, protože člověku přijde krabice a teď to tak nějak rozbalí a vypadá to trochu jinak. Je to prostě, ten offline je prostě zajímavý v tom, že to je ta realita, no. Ale jak já mám teda strašně ráda jeden slogan, mám ho dokonce nad postelí a ten zní, a to řekl Oliviero Toscane, který je autorem takový té známý kampaně, která je úplně pro mě jako top kampaň všech věků na Benetton, jestli si ji vybavujete, poprvé začal dělat někdo kampaň na produkty, které nebyly vidět jako vlastně na těch billboardech a řešil tam nějaký témata, ať prostě jako nějaký, jako že se tam prostě objímaly jeptišky, jedna byla černoška, jedna běloška a úplně tam rozjel takovéhle věci a to je třeba věc, do které já bych se s tím brandem chtěla dostat, řešit ne ten produkt, ale řešit další témata v takovémhle stylu a on řekl jednu větu a to bylo, že emoce jsou realita, takže myslím, že to je fakt pravda a je dobrý se tím řídit i v životě, i v marketingu. OK, pojďme se dostat k poslední otázce, už trošku přetahujeme a vy mi to tady srovnáváte schválně, že jo? Jo, že je to zase 17. No, ale je to první bere, nebo si můžou vybrat naši panelisti, bude to poslední otázka na vás všechny, poprosím vás o krátkou. Tak si vyberte každý svojí, buď se ptáme na nejblbější radu klientovi, anebo co byste poradili studentům marketingu, jak nejlíp odstartovat a získat zkušenosti. Začni, Tome, vyber si jednu větu odpověď, prosím. Nejblbější rada klientovi je radit mu něco, z čeho máte profit vy, a ne on. Make sense? Vašku? Já si můžu vybrat, jo? Ano. Mně se líbí, jaké jsou vaše cíle pro Q4, protože u nás je to jasný, my musíme totiž přežít. Ale vy jste se prostě rozhodli, že vy to budete dělat těžký, že jo? OK, Aničko, je to tak, vyber si, kterou chceš, u čeho relaxuješ třeba. Tak to jsem si chtěla přesně vybrat. Je tvoje. Já relaxuju a miluji mluvený slovo a poslouchám prostě starý detektivky z Českého rozhlasu. Jediný, co mě strašně rozčiluje, tak je aplikace Můj rozhlas. Ale už jsem si domluvila schůzku v Českém rozhlase, že jim řeknu, co tam je blbě, ale tak kdybyste měli nějaké připomínky k téhle aplikaci, tak mi to pošlete, jak to tam řeknu. Protože oni mají takový skvělý arzenál různých prostě her a čtení, ale prostě ta aplikace je strašná, takže mluvený slovo. OK, Martine, vybereš si svou otázku nebo poradíš studentům marketingu, jak nejlíp odstartovat a získat zkušenosti? Obě dvě otázky. A odpovíš na ně jednou větou? Jo, Tak jo. pokusím se, jestli se to dá tak říct. Ne. Ne, tak myslím si, že nedá se blbou otázku, ale co jsem dostával vždycky za blbé jako rady, tak bylo to, že mi někdo chtěl poradit. Myslím si, že to rozhodnutí si člověk musí udělat sám. A pak vlastně ta rada pro toho studenta nebo kohokoliv, jak tady zmiňoval Karel, je strašně důležité vnímat to, pochopit, proč někdo dělá marketing nebo ten banner, jak vlastně nad ním přemýšlel. A nebo když přijdu do té IKEA, to je takový základ, tak pochopit, proč je tam vlastně ta jídelna. OK. Karle, zhostíš se té poslední otázky, co bys poradil studentům marketingu, nebo si vybereš taky svojí? Já na ní klidně odpovím. Tak jo, děkuju.
Vidíte, takhle to má fungovat, jo? Výborně. Co za to dostanu, potom nevím ještě, to se domluvíme. Co bych poradil, tu svoji cestu, běžte do agentury, jako s každým jiným učením potřebujete kvantitu, potřebujete masu a ne si hrát na to, že jste marketér. V agentuře, když bude dobrá a šikovná, tak dostanete 5 projektů za měsíc, 10, já nevím, potřebujete různý pohledy, malý biznis, velký biznis, drahý biznis, laciný biznis, službu, produkt a furt pryč a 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 pryč. Když budete do firmy, zakýdnete, budete se starat, co bylo Q3 loni, oproti tomu, co je Q3 příští rok a kde si co si. Neříkám, že to je špatně, ale když to myslíte vážně, tak běžte do agentury a pracujte 12 hodin denně. Super, tak já doufám, že jsme zodpověděli o dotazy, které byly nejzajímavější. Poprosím vás o potlesk pro dnešní panelisty.